Dny svého zaslouženého odpočinku se rozhodl strávit s rodinou. Dneska už jsi tady na pořád. Jo, dneska jsi jak ta bábinka odvožený Němcový, co přijela na starý bělidlo. Jenže právník se v něm nezapře. Já jsem se dostal do strašného maléru. Znásilnění. Prosím tě, neřvi. To se nikdo nesmí dovědět. Příběhy natočené podle skutečných událostí. To se stává často, že mužské holku urazí, ona se cítí k smrti dotčená, ale on si není ničeho vědom. No. Doktor Zvejminku. V sobotu ve 20:20 na Joy Family.